Pro popis jevu, kterému říkáme kontrakce délek, použijeme model světelných hodin otočený oproti dilataci o 90 stupňů. Paprsek se bude pohybovat ve směru pohybující se stažné soustavy. Při popisu pozorovatele, který je vůči hodinám v klidu, tedy který se pohybuje v raketě, se situace příliš neliší. Paprsek se pohybuje od zadního k zrcadla k přednímu, odrazí se a dopadne zpátky na přední zrcadlo. Jedna perioda světelných hodin bude opět vyjádřená vzorečkem delta tau se rovná 2L0 lomeno C. L0 tady označíme délku proto, že to je délka, kterou naměří pozorovatel, který je vůči hodinám v klidu. A jako obvykle celou situaci popíšeme z pohledu pozorovatele, který je v klidové soustavě, vůči němuž se raketa bude pohybovat. Paprsek se vydá od zadního zrcadla k přednímu a než doletí k přednímu zrcadlu, tak raketa se kousek posune a tedy paprsek při cestě k přednímu zrcadlu musí urazit dráhu, která je o nějakou hodnotu x1 v dál, nežli by se odrazil, kdyby zrcadlo bylo v klidu. Odrazí se k zadní stěně, ale při cestě k zadní stěně naopak zadní stěna tomu paprsku letí naproti a tedy paprsek má vlastně cestu o x2 kratší. Jde o to, že vzdálenosti x1 a x2 nebudou stejné. Musíme vyjádřit pomocí dráhy, kterou urazil paprsek a samozřejmě času, který k tomu potřeboval. Čili bude platit pro první fázi toho pohybu, tedy pohyb k přednímu zrcadlu, dráha vyjádřená rychlostí světla, tedy C krát delta T1 se rovná L, tedy délka světelných hodin mezi prvním a druhým zrcadlem, plus ten úsek, který paprsek urazil navíc, tedy plus V krát delta T1. Pro cestu zpátky platí podobný vzorec s tím, že C krát delta T2 se rovná L, vzdálenost zrcadel, minus V krát delta T2. Intervaly delta T1 a delta T2 nejsou stejně velké. Jeden tík nebo jedna perioda těch světelných hodin bude vyjádřená součtem těch dvou intervalů, které světelný paprsek potřeboval na cestu od zadního k přednímu zrcadlu a zpátky. Delta T se rovná delta T1 plus delta T2 a tedy dosadíme. Abychom mohli dosadit do tohoto vzorečku, musíme si ty intervaly delta T1 a delta T2 vyjádřit. Takže z těch předchozích změněných rovnic převedeme vždy proměnou na jednu stranu a budeme mít v první rovnici C krát delta T1 minus V krát delta T1 rovná se l, a ve druhé rovnici C krát delta T2 plus V krát delta T2 rovná se l. Vyjádříme delta T1, delta T2 pomocí zlomků, čili delta T1 se rovná l lomeno c minus v a delta T2 se rovná l lomeno c plus v. Dosadíme do součtu těch časových intervalů a máme delta T se rovná l lomeno c minus v plus l lomeno c plus v. Převedeme na společného jmenovatele a dostáváme výraz delta t se rovná teď bude zlomek v čitateli zlomku l krát závorka c plus v plus l závorka c minus v a vejmenovateli c na druhou minus v na druhou roznásobíme závorky a po roznásobení závorek se nám některé členy odečtou delta t se rovná lc plus lv plus lc minus lv a lv tedy součin l krát v se odečítá Vejmenovateli opět c na druhou minus v na druhou. No a budeme pokračovat dál. Upravíme vzoreček tak, že vyjádříme. Delta T se rovná 2LC lomeno C na druhou minus V na druhou. Z kapitoly o dilataci času víme, že čas delta T se dá vyjádřit pomocí srovnání s časem v raketě, tedy časem delta tau. A vzoreček, který máme z minula, delta T se rovná delta tau lomeno odmocnina 1 minus v na druhou lomeno c na druhou dosadíme do levé strany rovnice a na pravé straně rovnice upravíme jmenovatele zlomku tak, že vytkneme c na druhou. Budeme mít tedy delta tau lomeno odmocnina 1 minus v na druhou lomeno c na druhou se rovná 2l krát c lomeno a tam bude c na druhou krát závorka 1 minus v na druhou lomeno c na druhou konec závorky. C a C na druhou se částečně vykrátí, a tedy na pravé straně rovnice se nám objeví v čitateli zlomku 2L lomeno c, a na levé straně rovnice, kde bylo delta Tau, dosadíme vzoreček, kterým jsme vyjádřili delta Tau na začátku, tedy pro pozorovatele, který byl v raketě. Delta Tau je totiž 2L0 lomeno c. Dosadíme do čitatele na levé straně rovnice. Vidíme, že c se vykrátí a zůstane nám, že L0 se rovná L a v čitateli zlomku zůstává na levé straně odmocněna a na pravé straně závorka úplně stejného výrazu. Pokud celou rovnici vynásobíme závorkou 1 minus V na druhou lomeno C na druhou, vyjde nám výsledný vzoreček. L se rovná L0 krát odmocnina 1 minus V na druhou lomeno C na druhou objekt, který se bude vůči pozorovateli pohybovat, se bude s rostoucí rychlostí zkracovat v podélném směru. Každý objekt, který by se pohyboval rychlostí blízkou rychlosti světla, bude mít podélný rozměr, který se bude blížit nule. Příčný rozměr tímto efektem není nijak dotčen.